Všechno se sešlo, aby závodnice se cítila stoprocentně dobře, a to samozřejmě není automatické a jak jsi říkal, nikdo není robot, ani Michaela Šifrinová. Skoro bych řekl, že to je jedna z největších otázek zbývajícího průběhu sezóny. Michaela Šifrinová z těch 150 stupňů vítězů 82 zaznamenala ve slalomech světového poháru, i to je další rekord. Ty už se spočítat skoro nedají, ale překonává jeden za druhým. Šárko, díky za spolupráci při komentování dnešního skvělého závodu a těším se zase brzy příště. Díky. Mějte se krásně, krásnou neděli. A vám, milí diváci, děkujeme za pozornost a sledujte i dál světový pohár v alpském lyžování na ČT Sport. Na shledanou. Martina Dubovská v tomhle závodě obsadila 14. místo.